Cyberpunk 2077 nezažil úplně nejlepší start. Ať už to se týče technického stavu nebo i hry jako samotné. A vlastně až příchodem seriálu na Netflixu s názvem Cyberpunk Edgerunners chytla hra druhý dech. A to bude obzvlášť platit, jakmile vyjde DLCčko Phantom Liberty a update na verzi 2.0. A v tomhle videu se podíváme na všechny novinky, co Phantom Liberty a verze 2.0 přinesou. Číslo 5. Systém policie. Cyberpunk 2077 při vydání čelil kritice, že systém policie je nedokonalý a že se kvalitou zdaleka neblíží hrám, jako je třeba GTAčko. Ačkoliv ale vývojáři nikdy neřekli, že přesně takovým způsobem bude jejich policejní systém fungovat. Každopádně, následkem této kritiky při vydání, vývojáři přidávají nový systém policie, kde budete mít stejně jako v GTAčku jednotlivé hvězdy, které budou znázorňovat náročnost a úsilí policie vás zastavit. Ať už se jedná o barikády na silnicích, pronásledování v autech a nakonec se můžete při nejvyšším stupni hledanosti setkat i s Max Tag jednotkou, která má být ta nejtěžší a nejelitnější, co policie v Night City může nabídnout. Číslo 4. Nová lokace. Jak už je od CD Projektu zvykem, jakmile vydávají DLCčko, dá se počítat i s novou lokací. A přesně to samé platí i pro Cyberpunk. Ačkoliv mapa Night City je poměrně rozsáhlá a velká a poměrně i dost zajímavá, tak i přesto se dočkáme jejího rozšíření. V DLC Phantom Liberty se můžeme těšit na novou lokaci, a to čtvrť Dogtown, která má být tím nejhorším místem k životu v celém Night City. Takzvaná spodina spodiny. A přesně v téhle lokaci se vy, co by ví, dostanete do další šlamastiky, z které si budete muset najít cestu ven. Číslo 3. Nové zbraně a vozidla. Ačkoliv je vozidel a zbraní v základní hře více než dostatek, tak očividně palebné síly není nikdy dost. Ať už je řeč o ohnivé kataně, granátometu, snajperkách nebo SMGček a revolveru, každý herní styl dostane novou zbraň. Celkově do hry přibude 22 zbraní a 16 vozidel. A když už jsem u těch vozidel, tak nově je do hry přidaný konečně i kombat z vozidla. Což je něco, na co jsme se už od prvních trailerů těšili. Takže nově se můžeme z auta vyklonit a svoje nepřátelé rozstřílet do poslední augmentace. Tohle se obzvlášť bude hodit s nově upraveným systémem policie. Co se ale i vám bude hodit, tak je mít u mě odběr, pokud chcete sledovat další moje videa. Tím pádem, pokud se vám video líbí a chtěli byste vidět další podobný, tlačítko odběr je tam přesně pro vás. Číslo 2. Cyberware a perky. Je pravda, že Cyberpunk nabízí několik desítek možností, jak hru hrát. A každý herní styl má svoje perky a každý herní styl můžete ještě posílit svým cyberwarem, což jsou v podstatě augmentace vašeho těla. A oba tyhle ty systémy se dočkají celkového předělání. A co se týče skill pointů, tak jejich celkový počet bude snížen. Abyste své skill pointy mohli soustředit na jeden herní styl nebo spíš jedno odvětví herního stylu a neměli spoustu perků, které nepoužíváte. Zároveň cyberware teď bude mít daleko větší váhu, a tím nemyslím váhu jako v inventáři, ale bude daleko důležitější a budou daleko více upravovat vaše statistiky. A nově jsou do hry přidané i challenge k perkům, které vám můžou dát třeba bonusové procenta poškození. Číslo 1. Soubojový systém. Soubojový systém se v Cyberpunku také dočkal kompletního předělání, kde stamina hraje hlavní roli. Určitě jste byli zvyklí na to a dává to i smysl, že boj na blízko vám ubírá staminu. Tak to se nezměnilo, to furt zůstává stejný. Ale nově i střílení z vašich zbraní ubírá staminu. A podle toho, kolik staminy máte, tak od toho se bude odvíjet, jak budete s tou zbraní přesní a čím méně staminy máte, tím hůř se zbraň bude kontrolovat. Bude více kopat nebo bude mít větší rozptyl kulek. A co se týče zbraní na blízko, tak si nově můžete odemknout perk na odrážení střel. Zvětšit vzdálenost úskoku, vystřelit se z motorky do vzduchu a následně někoho zabít a tak podobně. Těch věcí je daleko víc, ale pro účel normální délky videa to trošku skrouhneme. Těch novinek a úprav je strašně moc. Ať už se jedná o možnost prostřelit pneumatiky u aut, když vyskočíte za jízdy z auta, tak vám to dá konečně damage, vylepšené chování NPCček na ulici, kteří lépe reagují na střelbu nebo bouračku a tak podobně, zároveň přibydou i náhodné eventy, třeba že uprostřed křižovatky začne přestřelka mezi kyberpsychoušem a policií a hra bude i vylepšena graficky. Ale nečekejte žádný extra boost typu ray tracing vo 4K při 60 FPS na konzolích. To bohužel ne, ale spíš se jedná
jedná o vylepšení typu vzdálenost, při jaké se renderují NPCčka, tak tady ta vzdálenost bude o trošku zvětšena. Každopádně update 2.0 a DLCčko Phantom Liberty toho přinesou opravdu hodně. A já jsem upřímně zvědavý, jak tyhle všechny změny budou vypadat v praxi. Já osobně jsem Cyberpunk 2077 dohrál dvakrát. Jednou na 100%, když hra vyšla, a podruhé, jakmile vydali next gen verzi. A řekl bych, že Cyberpunk je jedno z nejlepších RPGček vůbec. Ano, hra když vyšla, tak měla hodně, a tím jsem opravdu hodně problémů. Ale dneska už je hra v daleko lepším stavu a je dokonce i vylepšená díky updateu na verzi 2.0. A pokud by ještě někdo nehrál Cyberpunk 2077, tak minimálně základní hru doporučuji si zahrát, vyzkoušet. Opravdu to stojí za to, ta hra je naprosto boží, pokud teda o toho nebudete čekat nějaký zázrak. Když k tomu budete přistupovat jako klasický RPGčko, tak si myslím, že si tu hru opravdu hodně užijete. Ta hra má spoustu věcí co nabídnout, je opravdu zábavná, ten příběh je poměrně zajímavý a herecký výkony Keanu Reevese a nově i Idrise Elby jsou naprosto boží. Každopádně by mě ale zajímalo, co si o Cyberpunku nebo o Cyberpunku 2077 a jeho DLCčku Phantom Liberty myslíte vy. Jestli si DLCčko budete kupovat, nebo se radši kouknete na YouTube, anebo jste Cyberpunk nehráli a ani nikdy hrát nebudete. Tohoto všechno bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů, kde se spolu o tom můžeme pobavit. Každopádně vám strašně moc děkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju za veškerou podporu. Já vám to říkám furt, ale jsem vám prostě za to vděčný, protože jste sakra boží. Tak jo, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.